protože Giro d'Italia už zveřejnilo svoji trasu pro rok 2022, tak já se na to jdu podívat a jdu si pěkně naklikat a tím mám připravenou. A dneska vám ukážu, jakým způsobem ten itinerář já sám pro sebe, pro tu vlastní potřebu, mimo ten oficiální závod, jak ho připravu. Ten itinerář, já to zpracuju ve více videích, v těch dalších bude třeba i to, jak si dodám ty přejezdy k etapám na ubytování a tak dále, to samozřejmě ještě teďka nemám zařízený, takže teďka půjde čistě jenom o tu trasu, která je oficiálně prezentovaná. Zajímavé je to, že se bude startovat v Maďarsku, což není úplně netradiční pro závody Grand Tours, že čas od času se začíná v cizí zemi a jako mně se to celkem líbí. Tak první etapa. Budapešť, Visegrád. Tak, si ji tady přiblížím a můžu začít pracovat. Já jsem si v mapách vytvořil už složku Giro d'Italia, kam budu postupně jednotlivé etapy ukládat. Tak, a jdeme do Budapešti. Tady v těch městech není úplně podmínka, abych tam měl úplně detailně ulici jako po ulici, a protože ve finále tady ta trasa je značená. Tohle to je pro mě opravdu jenom taková jistota, protože může se stát, že budu nějakým způsobem improvizovat, že pojedu třeba o den dřív nebo o den později a je lepší mít tu navigaci. Nehledě na to, že jakmile já tu navigaci mám v cyklopočítači, tak já vím, já mám naprosto přesnou analýzu. Já přesně vím, kolik kopců mi zbývá, kolik výškových metrů mi zbývá. Vím prostě úplně všechno, do poslední informace, co já bych o té trase potřeboval. Takže rozhodně je lepší tu navigaci mít. Zatím tady to je nejpřesnější mapa, kterou já k dispozici mám. Je možný, že jak se bude Giro blížit, tak ještě pořadatel vydá nějakou detailnější mapu. Třeba i s GPX souborem, vyloženě to by bylo úplně ideální. Ale na to se samozřejmě nemůžu spolíhat. Proto já pro svůj klip radši si to takhle naklikám. Třeba mi to zabere třeba den, dva, ale rozhodně to stojí jako za to, mít nějaký klip. Tak, teď si to uložím. Do Giro d'Italia 2022. Uložit. Druhá etapa bude časovka v centru Budapešti. Odjedu ji v noci. Brzy ráno, velmi brzy ráno. Mně je úplně jasný, že já se tam do centra se samozřejmě nedostanu na tuto trasu během dne. Takže pokud já to objedu třeba ve 3 v noci, tak úplně na pohodu se tam dostanu. Tak a jak vidno, budapešťská časovka, etapa číslo 2, už je taky předpřipravená. Tak, třetí etapa, ta bude začínat relativně daleko od Budapešti, na ve městě Kaposvár, a vede k Balatonu, vede zpátky k Budapešti. Jsem celkem spokojený s tím začátkem, protože nejsou tam žádné extrémy, dobře, jsou tam jako dvě 200-kilometrové etapy, ale obě jsou po rovině a ta časovka, to je jako 10 kiláčků, takže to je pro mě pohodička. Čtvrtá etapa bude první velmi náročná. A sice to znamená to, že se bude stoupat na Etnu. A budu se muset přesunout na Sicílii. Ha, to je pěkný kousek od Budapešti. Tak, tady máme Etnu ze satelitního snímku. Jde se o něco níž, na nejbližší místo, kam se dá poslední svět, což je někde tady. Uložit jako, ano, jako Alvola Etna. No, jsem zvědavý, jak stihnu zregenerovat. Nebo jak, ani ne tak zregenerovat, co na mě, co se mnou udělá ta cesta, protože já se budu muset dostat buď vlakem, anebo letadlem. Letadlo je pohodlnější, ale je to riskantnější. Vlak je jistější, ale nepohodlnější. Takže uvidíme.
To bude takový největší logistický oříšek tohohle projektu, tohohle Jira, jak se tady z Maďarska dostat během 24 hodin sem do Středozemního moře. Pátá etapa vede z Catany do Messiny a tady je zajímavost ta, že to je rodiště Vincenza Nibaliho. Myslím si, že Nibali určitě bude mít zájem na to se tady předvíst, ale teda pokud teda pojede, já ještě nevím, jestli pojede, ale je to velmi pravděpodobný, když Giro zavítá do jeho města. Tahle etapa bude druhá a poslední na Sicílii. Na etapu šestou už se přesuneme do kontinentální Evropy. Osmá etapa z Neapole do Neapole. To bude takový okruh, ne úplně tradiční etapa. A zdá se, že tady budu mít poměrně dlouhý přejezd z Potenze do Neapole. Tak, tahle osmá etapa nebude nějak náročná fyzicky. Ano, má přes 2000 výškových metrů, ale bude rozhodně náročná logisticky. A tohle bude opravdu oříšek, jak to zvládnout. Protože tento okruh má 75 kilometrů a pojede se dvakrát. A vzhledem k tomu, že dejme tomu, když start bude třeba v jednu, předpokládám, a trasa se bude uzavírat třeba, nevím, v 10, v 11, těžko říct takhle ve městě, v tom městě to je něco jiného než někde na venkově. A tak já si myslím, že já tuto etapu, pokud ji chci zvládnout celou v kuse, tak já musím ji prostě dokončit do 9 do rána. Devátá Izernia Blockhouse na videa. To bude těžká etapa. 4990 metrů na výšku. Sakra. Tak tohle to bude jedna z nejtěžších etap tohohle Gira. Etapa číslo 9. Zatím až na ten přejezd z Maďarska nebo přelet, to tady ještě uvidíme, je ta trasa zatím relativně konstantní, jenom tady jsou dva větší přejezdy, ale tohle co se mi líbí, tohle je fajn. Tak. Pak bude otázka, jak se z Blockhouse dostanu na další etapu, která bude kde. Jo, Pescara kousek, tak to bych mohl z Blockhouse sjet. Rovinatá etapa po Blockhouse, dobrý. A bude mít kolik? No, 200 km zase. Ale fakt dobrý, že ty etapy jsou zatím tak hezky poskládaný. Zatím strach nejvíc dělá ta Neapol. A to Maďarsko samozřejmě. Ale jinak dobrý. Jinak tohle je dobrý. Tohle je organizačně zatím celkem přívětivý. A pojďme na 11. Tak, zase 200 km, ale absolutní placka. Organizátor to hodnotí pouze jednou hvězdičkou z pěti. No a nastoupá se jenom 480 metrů. Tak to bude absolutní placka. Hezky, hezky. Tahle etapa bude dost možná vůbec nejlehčí v celém Giro d'Italia. Tady je zajímavý, jak to bude, jako když střelí. Boloň, tady se ještě nikdy nebyl. Tady bych si mohl dát oběd. No, není to úplně na půlce, je to za půlkou, a to je vlastně dobře. Dělat si třeba
pauzu na jídlo v Boloni a dát si boloňské špagety a porovnat to ze školní jídelnou. 12. etapa do Janova. Do Janova z Parmy. To bude nějaký přejezd. Ale není moc velký. A ještě tady jede železnice, tak to je paráda. Tak to bude úplná paráda. To přejdu ještě ten den do Parmy určitě. Albareto. Vidím tady někde Albareto. Tady. Takže do Albareta já nedojedu, já uhnu. Aha, tudy pojedu. Albareto, jo, tudy. Tady je taková ta smyčka. Jsem já se až dostavu. A pojedu to. Takhle vrchem. A tady pojedu takhle spodem. OK. Už na pobřeží hodně moří. Jaderského. Jonského. Až středozemního. Kdo ví, kde je hranice. A tady na pobřeží Tyrhenského. A Ligurského. To je zajímavý. To je opravdu zajímavý. Tak, ale zpátky k cyklistice. Další etapa je ze Sanrema. Tam bude celkem dlouhý přejezd. Tahle etapa ze Sanrema do Cuneo bude lehká, ale bude to takový předstupeň před jedním docela zásadním problémem, nebo možná i se dvouma, a což jsou následující dvě etapy. Tady se snad ještě nějak dostanu, ale problém nastává v tuto chvíli. 14. etapa ze Santéna do Turína. Tohle bude, jednak to bude hodně těžký, protože to bude mít 3500 výškových metrů. A jednak je problém v tom, že tady tohle jeden okruh, druhý okruh a třetí okruh. Tohle to bude strašně logisticky náročný zvládnout. Strašně. Já musím projet tohle strašně brzy, abych ujel aspoň dva okruhy. OK, když nestínu ten třetí okruh před pelotonem, tak ten dokončím večer. A přejdu třeba později. A problém číslo dva po této etapě je ta etapa následující, která bude ještě těžší fyzicky. Bude mít 4000 výškových metrů. A já si právě z toho Turína musím ještě tam dostat právě na start, ale vypadá to, že tady je železnice. Díky bohu. Jo, tak tady snad vlaky jezdit budou. Tohle bude hodně těžký, protože když se podívám na profil této etapy, tak to jsou tři obrovské kopce. Tohle Giro bude velmi specifický tím, jak se startuje v Maďarsku, tak potom na přesun celý ty karavany do jižní Itálie zabere hodně času, takže tam je právě kvůli tomu volný den už po třetí etapě a potom až po 15, takže tady 13 etap. Bude se 13 etap v kuse. To jsem já za dobu, co sleduju cyklistiku, ještě nikdy neviděl. Po volné dni bude následovat extrémně náročná etapa. Salo, město Itálie. Ne. Takovýhle velký přejezd. Sakra. Tady bude někde konec, 15. A naštěstí tady volný den, takže já se jako celkem bez problému jako dostanu. Ale ten přejezd by být samozřejmě nemusel. To bude mimořádně náročný, mimořádně. 5500 výškových metrů jsem viděl. 5440. Tak to jsem ještě nikdy nejel. Můj rekord je 4800. Tohle bude celkem hukot. Jedna z klíčových etap, jestli to dám nebo nedám. Tady bych teoreticky mohl skapat. Je tam jedno z nejtěžších stoupání, který se na Giro d'Italia jezdí.
a sice Passo del Mortero. No, jinak samozřejmě je to klikatice, tak jak to má být, a tady je cíl v Africe, další velmi těžký stoupání, 13,5 km v 8%, no, to už je dost. Tak, po Africe přijde další stěžejní etapa tohohle Gira, 165 km, což nebude úplně hodně, ale bude to 3700 výškových metrů. Pokud se podívám na profil, tak je tam na začátku kopec a potom relativně dlouhý sjezd. A závěr bude zase náročný, ale to se dá očekávat. Ale za odměnu po tomhle náročném boji přijde etapa číslo 18 a ta bude zase nádherně jednoduchá. To bude pouhých 146 km a 570 výškových metrů. To je fakt brnkačka. Tohle je absolutně pohoda. Takový příjemný intermezzo. Před etapou číslo 19. 178 km a 3230 výškových metrů. No a tahle etapa, která začne de facto v Trstském zálivu, zavítá do Slovenska. Což bude možná organizační oříšek, uvidíme. Každopádně já bych nerad riskoval nějaký potíže s přechodama hranic v téhle zvláštní době. Je možný, že eventuálně budu muset skrouhnout tu etapu a jet tímto způsobem. Takhle. Vynechat tu slovenskou část. Ale nevím, to je strašně daleko. Květen 2022 je tak daleko, že teď nemá smysl to řešit. No, já nevím prostě, jaká budou pravidla ohledně covidu a v určitých zemích a tak. Ale každopádně dva přejezdy hranic během jednoho dne jsou takový neúplně chtěný. Já samozřejmě budu muset řešit to Maďarsko s tou Itálií. To bude jako úplně největší problém samozřejmě. Teďka přijde na řadu mapování 20. etapy a to bude další extrémně náročná část. 4490 výškových metrů na 167 kilometrech. Ty báho. Tak, Belluno. A další problém bude ten, že já tady musím potom celkem hodně kilometrů přejet. No ale uvidíme. 20. etapa bude opravdu možná královská. Na závěr je to nejtěžší, vzhledem k tomu, když se podíváme na profil, jak to bude extrémní. Já budu velmi pravděpodobně muset ještě tady tímto způsobem takhle sjet. Doufám, že to bude jenom sjezd. Logicky by měl. A tohle může být třeba 30, 40, 50 kilometrů. Těžko odhadovat. No, 30, 40. Takže i když ta etapa bude relativně krátká, 170, tak já si stejně ještě přidám. Takže to bude okolo 200, spíš přes 200. Tady už, tam večer se ubytuju v Bolzánu a potom si myslím, že spojení Bolzano, Trento, Verona bude podle mě v pohodě. No a ve Veroně bude závěrečná časovka. A tam Giro skončí. Bude na 17 km. Tady je začátek. A cíl bude na Piazza Bra, což je srdce celé nádherné Verony. Na Veronu se strašně těším. A doufám, že po Giro tam budu moct třeba 2-3 dny zůstat a nasát atmosféru města Rome a Julie. Předpokládám, že potom slavnostní vyhlášení vítězů bude tady v amfiteátru. No, tak tohle by bylo nějak v kostce naklikání trasy, která mě čeká. Myslím si, že je fajn. Jsou tam určitý úskalí, ale v kostce se dá říct, že
ta trasa je poměrně příznivá na můj způsob cestování.